Ahoj všichni, dneska to bude o tomhle skvělém batohu od společnosti Snookpack, jmenuje se Sleeka Forces a více se rozvíte až po intru. Takže co je potřeba vědět o tomhle batohu? Jak jsem říkal, výrobce je Snookpack, model je Sleeka Forces. Objem 35 litrů, hlavní materiál je nylon 600D, což je krásný materiál, který nám zaručuje to, že ten batoh je částečně odolný vůči vodě, že vůči dešti, sněhu a tak dál, a samozřejmě odolný vůči nějakému prodření, roztržení, proškrábnutí, když se zaháknete někde a tak dál. Nicméně pojďme se vrátit ještě na chviličku zpátky a řekneme si, co je vlastně společnost Snookpack. Anglická společnost, která vyrábí pro anglickou armádu, samozřejmě i pro armády po celém světě. Například i Češi využívají jejich bundy, jejich kalhoty a podobné věci, protože to mají opravdu dobrý. Vyrábí samozřejmě i spacáky a podobné vybavení. Podívejte se k nám na stránky, máme opravdu široký portfolio jejich produktů a byla by škoda, aby vám to uniklo. Pojďme se vrátit zpátky k věci, čímž je samozřejmě ten takový outdoorový lomeno taktický batoh. Řekneme si, co najdeme po povrchu tohohle z toho batohu, podíváme se samozřejmě i dovnitř a podíváme se na ten zádový systém, protože ten je za mě tady použitý takovej skromný, nicméně poměrně zajímavý a také účelný. Materiál tedy nylon 600D, jak jsem říkal před chviličkou. Přední strana je v rytmu z těch dvou popruhů, který nám vlastně drží víko, který nám zajišťuje obsah toho batohu. Nahoře bychom našli malý velcro panel. Máme tady vepředu takovejhle malý systém, kam si můžete umístit například zápisník. Teď si asi říkáte, proč tady mám umístěný zápisník. Je to vodoodolný zápisník od společnosti Modstone. Odkaz na něj máte dole v popisku videa, takže asi je jasný, proč ho můžu mít právě takhle, protože se mu nic nestane, ani když bude pršet. Tak, tyhle dva popruhy mají samozřejmě zajišťování a suchý zipy, takže nám ty konce nikde nevlajou a můžeme si to nastavovat co do objemu, takže uvnitř vlastně může být ještě trošku víc věcí a pak se to jenom zajistí tímhle s tím víkem. To je vlastně na přední straně všechno, a to si takhle položíme, ukážeme si, že na spodní straně bychom našli dva malé popruhy, kam si můžete pomocí další popruhoviny umístit například spacák, karimatku nebo stan. Na stranách jsou potom takový vložní kapsy, o kterých si povíme něco, až se budeme bavit vlastně o tom vnitřním rozložení. A zadní strana už je potom jenom čistě vlastně v rytmu toho nosního systému. Ten spolíhá na 3 základní prvky. Samozřejmě ramení popruhy, samotná zádová část a ta bederní část. Pojďme hezky od zhora až dolů. Nahoře bychom nalezli takovejhle krásný popruh, který slouží k tomu, abyste to mohli přenášet. A samozřejmě hnedka pod ním jsou takovýhle dva pěkný ramení popruhy, které jsou jak polstrovaný pomocí 3D mesh síťoviny, tak samozřejmě i vytvarovaný podle našeho těla, aby to krásně kopírovalo ty křivky. Hezky se to nosilo a ten transport byl co nejpohodlnější. Máme tady samozřejmě několik pozic, kam si můžeme umístit třeba karabinu, máme tady Dčka, máme tady hrudní popruh, který nám jistí vlastně ty ramenní popruhy na svém místě. Ten je jak elastický, tak i délkově a výškově nastavitelný. To výškové nastavení potom probíhá pomocí protahování dalšími pozicemi, takže to vždycky musíte vymotat. Tak, ramení popruhy je samozřejmě délkově nastavitelný, my si je teď rozepneme, dáme si je takhle na stranu a podíváme se vlastně na zbytek tohohle batohu. Co se mi líbí, že ačkoliv je to takový friendly batoh, tak vlastně tady ve spodní části máme klasický bederní popruh. Ten je polstrovaný a zajišťovaný pomocí opravdu velký UTX Fastex spony. Samozřejmě délkový nastavování a máme tady na koncích tyhle malé popruhy, kterými můžeme zajistit ty konce, aby nám nikde nevlály a aby to působilo jak kultivovaně, tak samozřejmě, aby to bylo i co nejvíce účelný, abyste se nikdy nezahákli. Zádová část sama o sobě je takhle hezky čistá, dole máme jeden blok 3D mesh síťoviny, aby nám to krásně na těch bedrech větralo, nicméně samozřejmě je vystužená, takže to krásně drží celou tu konstrukci toho batohu. Takže prošli jsme si povrch batohu, řekli jsme si něco vlastně o tom objemu a tak dál, podívali jsme se na ten zádový systém a teďka nás samozřejmě čeká poslední část, což je vnitřní rozložení, což jsou kapsy a tak dál, tak dál. Takže se ničím nezdružujeme a skočme rovnou na to. Než se podíváme do toho hlavního prostoru, pojďme si projít všechny kapsy, které bychom našli kolem. Tady tu přední už jsem zmiňoval, po stranách máme dvě takovýhle vložné kapsy, tam se dostaneme po odklopení takovýhleho víka, můžete tam mít například i flašku s pitím. Já tady mám momentálně umístěný třeba ručník, protože ho určitě potřebujete mít rychle po ruce, nechcete ho mít nikde schovaný uvnitř batohu, potřebujete se rychle posušit a tak dál. Samozřejmě další ideální umístění by bylo tady vepředu, kde by i větral. Tak, když ten batoh otočíme, najdeme tady jednu kapsu vnitř víka s kilou například na dokumenty, peněženku, mobilní telefon a tak dál. A ve spodní části bychom potom našli jednu kapsu,
kam se dá umístit pláštěnka k batohu. Takže tím jsme si prošli vlastně ty okolní kapsy a můžeme se už podívat do toho hlavního prostoru. Tam se dostaneme po odepnutí těch dvou popruhů a odklopení kompletně celého z toho víka. Batoh, který nabízí klasický komínový plnění, nahoře to máme stažený pomocí parakordu a brzdy. A když to rozděláme, tak můžeme začít pomaličku vyndávat věci ven. Takže mám tady, kdyby byla zima, umístěnou bundu od Helikonu. Mám tady spací systém od Snookpeku, systém na horolezení a to je vlastně všechno. Takže jak je vidět, ten jednotný komín nabízí poměrně dost prostoru. Samozřejmě uvnitř potom bychom našli úplně čistý prostor, bez jakýchkoliv kapsiček, což je paráda, protože vždycky můžete spolíhat na to, že zkrátka se vám toho vejde co nejvíce, nemusíte myslet, že tady musí být prostor na takovouhle kapsičku a tak dále. Takže takovýhle jednotný prostor je za mě určitě výhodou. Pojďme si naskládat všechny věci zpátky a ukážeme si, jak ten batoh vypadá vlastně na zádech. Tak, batoh jsme si sundali ze zad, jak je vidět, krásně na těch zádech drží, vůbec mi nevadí, že tady nejsou žádný panely 3D síťoviny, opravdu krásně to sedí a je to velice komfortní. Takže pojďme si shrnout, co vlastně o tomhle batohu víme. Objem 35 litrů, 600D, nylon je hlavní materiál, váha je 1 kg, máme tady pěkný zádový systém, máme tady hezky rozvržený vlastně celý kompletně ten povrch toho batohu, máme tady velcro panel, máme tady kapsičku se síťoviny, aby jsme vždycky viděli, co v ní máme, máme tady dvě postranní takovýhle kapsy. Zkrátka za mě je to super batoh, když jdete na 1 až 3 dny někde do přírody, zároveň ze spodu si můžete přidělat nějaké věci, které už by se vám dovnitř nevešly. Je to velice odolný batoh, krásně se nosí, opravdu je to komfortní a zároveň má velice příznivou cenu, která jenom doplňuje vlastně kompletně celý ten nádech toho batohu, tak jak to Snookpek zamýšlel. Taky vám děkuji moc za pozornost, tohle byl batoh Sleeka Forces od společnosti Snookpek, podívejte se na něj, odkaz máte dole v popisku videa. Já se s vámi loučím, než půjdete, nezapomeňte nás lajknout, sdílet a také odebírat, aby vám takováhle videa už nikdy neutekla. Díky moc a u dalšího videa se budu těšit. Ahoj!